Jedním z míst, kde jsou připomínky nacistické okupace stále patrné, je bývalá věznice na Cejlu v Brně. Dnes se tam sešly dvě ženy, které tam za války byly vězněny. Oběma je přes 90 let. Těžký osud, trýznivé vzpomínky. Zdeně Zajoncové je 97 let. V Brně na Cejlu ji věznili nacisté jako 20-letou. S přáteli roznášela letáky a na fasády psala hesla jako pryč s Hitlerem. Prošla třemi věznicemi a Cejl byl podle ní tou nejhorší. Na celé se jich tísnilo 8. 8 žen, 8 osudů. A každá vyprávěla, bylo vidět, že byli udavači. Druhá pamětnice. 92-letá Venuše Števková. Gestapo ji zadrželo jako 17-letou. Za to, že prala prádlo, zašívala ho a dávala najíst partizánům. To je Zdena Zajoncová. A vy byste si zasloužila sednout místo mě. Obě dámy se dnes setkaly poprvé v životě. Po celou dobu války tady na Cejlu bylo ženské oddělení věznice gestapa a prošla tady celá řada žen, protože nacisté netrestali jenom ty, kteří se zapojili do odboje, ale trestali celé rodiny. Zdena Zajoncová si rizika byla vědomá. Když jste roznášela ty letáky, tak jste určitě věděla, že to je riziko. A jistě. Proč jste do toho šla? No, protože jsme chtěli nějakým způsobem bojovat proti okupaci. Svou kritiku se nebála vyslovit ani po sovětské okupaci v roce 1968. Vyhodili ji za to z časopisu Vlasta, kde byla zástupkyní šéfredaktorky. Půl roku byla bez práce. Skončila jako sanitářka v kojeneckém ústavu. Jsem takový rebel. Lucie Kučerová, Česká televize.